Představte si, že jste právě zakoupili los v loterii. Co uděláte jako první? Budete si představovat, že vyhráváte tuto loterii ve své mysli. Již máte představen život pro sebe po vyhrání loterie. Někteří lidé, poté co zakoupí loterii, se modlí k Bohu a spojí ruce po celou cestu domů od dne, kdy loterii zakoupili, až do dne, kdy je vyhlášeno výherní číslo. Navštěvují kostel, chrám nebo jakékoliv místo, které jejich náboženství vyžaduje, a nakonec přichází ten den, je vyhlášeno číslo a tato osoba nevyhraje loterii. Zlostně se obrátí proti všem bohům, každý bůh, ke kterému se modlila, je vinen. Co tato osoba neuvědomuje, je, že vina není na Bohu, v kterého věří, ale vina spočívá v tom, jak začala modlitbu. Vina spočívá v nedostatečné víře, kterou měla sama v sebe při vyhrávání loterie. Nevšímá si toho, ale můžete se zachránit před touto nepřízní. Ahoj, já vítám vás zpět ve svém novém videu. V tomto videu vám povím o krocích, které byste měli dodržovat, a o krocích, kterých byste se měli začít vyhýbat, nebo alespoň udržovat bezpečnou vzdálenost, pokud jste již koupili los v loterii nebo uvažujete o koupi losu v loterii. Pokud máte koupi losu v loterii v plánu, pak jste na správném videu. Sledujte toto video až do konce a poté kupujte své losy. Je to všechno o štěstí, ale pokud budete dodržovat to, co vám později v tomto videu řeknu, štěstí je na vaší straně, můj příteli. Loterie, kus papíru s různými čísly a písmeny za těmito skrytými značkami. Pro některé jen hra o štěstí, pro ostatní cesta k naplnění svých přání, splacení svých dluhů a životu šťastnému, který si zaslouží. A co když vám řeknu, že tato hra o štěstí se může obrátit ve váš prospěch, pokud se o to opravdu pokusíte, ale ne natolik, abyste tomu obětovali celý svůj život? Správné množství oddanosti zákonu přitažlivosti a pravidelná praxe projevování způsobí, že se svět začne točit kolem vás a ne naopak. Když projevujete, není to hra o štěstí, je to hra o konzistenci, je to hra o pravidelnosti a jednotnosti. Dovolte mi položit vám otázku. Pokud sledujete toto video, pravděpodobně plánujete koupit los v loterii a chcete vědět výhody a nevýhody, abyste za každou cenu využili každého utraceného centu, nebo jste již los v loterii koupili a chcete využít čas, který máte, co nejlépe. Bez ohledu na důvod, odpovězte mi upřímně na tuto otázku. Využijete tento los na maximum? Využijete loterii pro své vlastní dobro a pro dobro vašeho okolí, nebo ji pouze promrháte na zbytečnosti? To je velmi důležitá otázka, na kterou byste měli být schopni odpovědět upřímně, pokud ne pro mě, pak pro sebe. Musíte znát svůj záměr předtím, než začnete jednat. Pokud budete pouze plýtvat penězi z loterie na věci, které vám přinesou pouhé okamžiky štěstí, pak peníze z loterie skutečně nestojí za to vaše drahocenný čas. Ale pokud je to potřeba a tato potřeba je pro váš vlastní prospěch, pak musíte mít víru, musíte mít důvěru v sebe, vesmír a proces. Nyní byste mi možná chtěli říct, abych tady přestal, protože jsem dosud vysvětlil pouze část štěstí výhry v loterii. Skutečně jsem se nedotkl části, kde vstupuje projevování. To proto, že chci změnit váš pohled na tuto problematiku. Chci, abyste tuto problematiku nevnímali pouze jako hru o štěstí, ale také jako hru o víře a důvěře. Opravdu fungují zákon přitažlivosti a projevování k víře v loterii? Musí to být otázka, kterou si mnozí z vás položili. Pokud mě budete ptát, jako pravověrný věřící v zákon přitažlivosti a jako člověk, který každodenně praktikuje projevování, rád bych řekl, že ano. Zákon přitažlivosti může skutečně fungovat pro lidi, kteří chtějí vyhrát v loterii, a pokud se podíváte na internet, najdete rozhovory s lidmi, kteří tvrdí, že přitáhli peníze z loterie tím, že každodenně vizualizovali, tedy prostřednictvím manifestace. Takže jaké jsou kroky, které je třeba podniknout? Jaké manifestační techniky je třeba provést, abyste se stali jednou z těch osob, které přitáhly peníze do svého života? No, kroky jsou jednoduché, jsou to ty samé kroky, které jsme používali k manifestaci cokoliv jiného ve svých životech. Aby to fungovalo, musíme mít dobré porozumění jak zákonu přitažlivosti, tak zákonu předpokladu. Tyto dva zákony jdou ruku v ruce.
Pokud máte zájem o hluboké porozumění těmto dvěma zákonům, existují další videa na tomto kanálu, kde jsem oba zákony podrobně vysvětlil, jak byste pochopili, pokud máte zájem. Můžete si to video pustit po tomto. Nyní se vraťme k našemu tématu. Rád bych vám řekl, jak můžete použít zákon přitažlivosti a zákon předpokladu k výhře v této loterii. První věc, kterou chci, abyste udělali, je zapomenout, že jste vlastně koupili loterii. Teď se můžete ptát, jak by zapomnění fungovalo, ale pokud jste sledovali moje další videa, mohl byste být seznámen s tímto krokem, protože jsem o něm mluvil i v jiných videích. Ale pokud jste ještě neviděli, dovolte mi říct, že zapomenout tady neznamená zapomenout úplně na tuto úlohu, neznamená to vymazání paměti. Co tím myslím je, že během svého dne si představte, že jste již vyhráli loterii. Cítit, jako byste již vyhráli loterii. Tento pocit umožňuje manifestaci fungovat jako kouzlo. To je zákon předpokladu, předpokládat, že už jste své přání splnili. To leč tu su volné mysli. Jakoukoliv práci, kterou děláte, jakýkoliv úkol, na který souhlasíte, že budete dělat, dělejte s uvolněnou myslí. Pokud o tom budete přemýšlet celý den a mít myšlenky jako vyhraji nebo ne, tato pochybnost vás bude tahat sem a tam. Takže jděte o svůj den s uvolněnou myslí, bez napětí, a nechte svou podvědomou mysl dělat svou práci. Když děláte svůj denní úkol, pokračujte v opakování afirmací. Jen opakovat afirmace jako úkol ve svém denním rozvrhu a opakujte tato slova několikrát. Říkejte tyto fráze nahlas nebo je říkejte ve své vnitřní hlase, vesmír pracuje na mých přáních. Věřím sám sobě a věřím, že se moje přání blíží ke mně. Věřím ve vesmír a věřím v proces, že vyhraji v loterii. Pokračujte v opakování všech těchto afirmací, které znáte. To se nazývá zákon přitažlivosti. Pokračujte v přitahování svých přání k sobě. Manifestace funguje, když se věci zarovnávají. Takže shromažďujte své myšlenky a umístěte je na jedno místo, aby se vytvořila dostatečná energie k manifestaci vašeho přání. Vše začíná myšlenkou a končí myšlenkou. Takže myslete pozitivně. Nevěřte ani na okamžik ve své manifestaci a v procesu. Pamatujte si, že pokud manifestujete loterii, nejste jediným, kdo manifestuje. Existuje nespočet lidí, kteří si koupili loterijní lístek a chtějí vyhrát cenu. Osoba, která není obeznámena s manifestací, také manifestuje, protože je to něco, co se děje na podvědomé úrovni. Dokonce i na jednu vteřinu, pokud si něco přejete, vaše podvědomí pro vás věc manifestuje. Takže jediným způsobem, jak vyhrát v loterii, je být nejsilnější podvědomě k manifestaci. Vizualizujte, že jste vyhráli loterii, buďte vděční a mějte pocit vděčnosti za všechen blahobyt, který máte ve svém životě. Přijměte inspirované akce, abyste přitáhli všechna svá přání, jako v tomto případě pravidelně kupovat lístek nebo se účastnit loterijních skupin. Přijímejte akce, které ukazují, že jste odhodláni. Dospěli jsme na konec tohoto videa. Pokud jste se dostali až sem, děkuji vám, že jste mě poslouchali. Pamatujte si, že manifestace není magie, není to ta kouzelná lektvar, kterou vypijete a vyhrajete v loterii. Vyhrajte v loterii závisí na několika faktorech, které jsou mimo naši kontrolu. Zaměřte svou mysl a své myšlenky na přitahování hojnosti do svého života. Mějte víru v sebe sama, věřte ve vesmír a věřte v proces a vesmír vás podpoří ve vašich cílech. Pokud se vám obsah líbil a považujete ho za hodnotný, prosím, nezapomeňte dát like a sdílet s přáteli. Pokud jste se ještě nezdružili, přihlaste se k odběru našeho kanálu a klepněte na oznámení, abyste nikdy nezmeškali nová videa. Děkuji za sledování a uvidíme se v dalším videu.